Tak tahle ta bakovská klasika se dělá v několika různých verzích. Tohle je taková opravdu lovecká verze, řekl bych výborná pro rybáře, ale i pro běžný lov s tou zuženou čepelí. Tady je právě všechny ty modely dohromady spojuje atraktivní rukojeť. Já jsem se zase zasmál u jednoho filmu, teďka tam ten už byl nějaký podobný. Byl to nějaký béčkový akční film, tam tyhle ty nože, nevím, jestli přímo od baku, zřejmě ano, nebo jestli to jsou nějaké repliky, tak tam se vyskytoval. A já prvně, co jsem ho viděl, tak bylo v Walker, Texas Ranger. Tak ten film byl něco podobného. Chuck Norris propaguje tyhle ty klasické nože. Buck asi nepřímo. Nebude na tom zřejmě nějak finančně zainteresovaný. Zajímavě i pouzdro, to má malo kterým už to mají právě skoro jenom tyhle baky, najde se to možná i na nějakých handmade modelech, je tohleto ta široká objímka přes rukojeť. Ten už to krásně drží a dělá ho to takovým uceleným kompaktním